Banky jsou velké a mocné. Člověk je proti ním malý a zdánlivě bezbranný. Ale to neznamená, že si od ní musí nechat všechno líbit. Stačí se nebát. Říct prostě ne. Vzít si nefér poplatky zpět. I my říkáme ne. Ne nepoctivosti při výrobě piva. Budweiser Budvar. Ne z nás dělá to, čím jsme. Já pozvu na jeviště teď už muzikanta, skutečného, písničkáře, člověka, který si říká Voxel. To nebyl dobrý nápad, ty trubičky možná, ale. Voxel, písničkář, určitě všichni znáte, pokud ne, tak nominovaný na objev roku v anketě Český slavík, pak tam ještě nějaká minerálka, ale to asi nepamatuju. V anketě, kterou, já myslím, že vyhraješ, že jo? Jsme se nějak domluvili za kulisí. Tak optimisticky nebyl, ale bylo by to fajn asi. Kolik máš na Facebooku faninek? Je tam 58 tisíc, myslím. To stačí bohatě na vítězství. Je trapný se ptát, proč se jmenuješ Voxel? Takže se zeptáš. Takže se zeptám. Kdyby to náhodou nikdo nevěděl, Voxel. Co? Ne. Voxel. Co to znamená? Chceš asi vědět. Proč, no? No, my jsme točili videoklip v síti, kde je použita takzvaná voxelová grafika, jak máš pixely na ve 2D prostoru, voxely jsou ve 3D prostoru. A jako si chtěl říct, že seš 3D. To tak z toho tak nějak vyplývá. Ano. A dále vlastně tam je slovo Vox, což znamená latinský hlas, a ještě jsou tam moje iniciály VL, takže vlastně tady tyhle tři pojítka tam jsou k tomu. A ještě tam je Love, aby to bylo. A ještě když se to přehází, tak je tam Love X, ano. Přesně. Prostě jako, že tu muziku to, ne, ano, to je tvoje. Že tu muziku jako neděláš zadarmo, ale že za to chceš Love. Prostě za to Love, přesně tak. Přesně, tak to je tak člověk, který patří do dnešního showbiznisu. Prosím tě, já jsem se dočetl, že ty jsi začínal s hudbou ve 13 letech. Ano. Dneska je třeba začínat i s muzikou brzo. V punkové kapele. No, takový punk rock to byl, kapela Burnout jsme se jmenovali. Jakože vyhořelý, jo? Ano, ano. Ve 13 to už člověk je úplně hit, to je jasný. Burnout syndrom, ano. A to vlastně, to tím všechno začalo. No, já jsem do té doby dělal klasiku, klavír jsem hrál, Rachmaninovi a tady ty Beethoveny a podobně. A jakože v 10 třeba? No, od nějakých, já nevím, 9 do těch 13. Jsi zvládnul Beethovena, Rachmaninova a tak dále, pak jsi řekl to už umět. Já jsem právě, to byla taková moje temné období, já jsem byl jako šikanován a tady ty strašné věci se děly. Čili kdo tě šikanoval? Jako, že... No jako na základce, prostě tam byly takový šoldi, že prostě to nebylo úplně, úplně ideální. A já jsem vlastně se díky tomu upnul na ten klavír, jsem tam měl na tom klavíru takovou sošku Mozarta, tak s tou jsem se tak jako bavil, jsem byl takový trošku psychouš. A... Tě, tebe byli ve škole, ty jsi to kompenzoval tím, že jsi hrál Mozarta. Ano. Teda Beethovena, měl si sošku Mozarta, bylo ti 10 a pak se začal hrát punk. A pak už mi to nějak přestalo bavit, tak se ty hormony se zbouřily a už to pak jelo. No. No ale já jsem slyšel, že ty začátky byly krušný. No bylo to takové, bylo to náročnější, protože člověk samozřejmě si musí projít takovýma těma prázdnýma klubama a to, jak na nás lijou pivo a flusaj na pódium a všechny tady tyhle věci. No. To vám dělali ve 13? No jasně, no. No já si pamatuju na jeden koncert, kdy tam byli asi 4 lidi a z toho 2 byli nějací metloši, že jo, páčo dlouhé, seděli všichni, no všichni, ti dva ostatní stáli a tihle dva seděli a celou dobu takhle na nás byli úplně vyhulení nebo vyfetovaní, nevím, a takhle měli fakáče a takhle to drželi a asi tu hodinu v kuse, co jsme hráli, tak oni to celou dobu drželi, no. To už je výkon zase. Jako to jsem zase jako ocenil samozřejmě. To samozřejmě, to je krásný. Za to je uznávám. No a pak jsem se dočetl, že ty jsi se ke své slávě prochlastal. Což by mě zajímalo docela. To by mě taky zajímalo. To prý se k ní propil. No to jako nevím, kde jsi sehnal, ale... Na tvých stránkách. Jo? Tak to jsem překvapen docela. Ne, tak já jsem si dřív procházel takovým tím obdobím, kdy jsem různě experimentoval s takovýma různýma přírodníma látkama. A do toho jsem samozřejmě experimentoval i s alkoholem a takhle. A pak přišlo takové to jako uvědomění velké. To ti bylo kolik? To mi bylo kolik, já nevím. 19? Kopřivnice a kraj Razovity. No, přesně tak. Pak už jsem si říkal, že už stačilo a už jsem se na to vyprt a začal jsem se zajímat spíš o ten zdravý životní styl a tady tyhle věci. V těch 19. A od té doby no. Si přešel jakoby k popu? Dalo by se to tak říct a tam se to ještě všechno jako proměňovalo, že dřív jsem začal s takovým elektropopem, obráželi jsme diskotéky a tam jsme hráli pro totálně nalité ve 2 ráno, což to bylo taky hodně příjemné. A pak to vlastně vyeskalovalo v to, že jsem se taky na to vykašlal a začal jsem hrát prostě takhle jako písničkářskou formu s kytarou, s kachonem a takhle. Ty jsi ještě mě zaujalo studoval popularizaci populární hudby, říkáš? Popularizace hudební kultury se to jmenuje.
Popularizace moderní kultury. Hudební kultury. Hudební kultury. Ty jsi jako popularizoval hudební kulturu. Jak? No, já jsem jim to argumentoval tím, že jako hraju koncerty a děláme klipy a takhle, ale to jim nestačilo. Tak, to se studuje opravdu na nějaké škole? To se studuje v Plzni. Jo, v Plzni, no jo, tak to jo. No, ještě, není to pod právnickou, ale i tak to bylo docela v pohodě. A za semestr máš titul, viď? No, jasně, není problém. Ale na to jsem se teďka už to, teď jsem to ukončil, protože se chci věnovat právě hudbě a ještě chci být terapeutem. Jedna metody takové. Ty chceš být terapeutem? Ano. Jako čeho, jak? To se jmenuje metoda RUŠ, R-U-Š, od slova jako rušit. A to je vlastně metoda, která jde vlastně k prvopočátkům těch problémů, které člověk má, nebo k tomu, co ho štve. Já třeba, kdybych uvedl jeden příklad, tak třeba chlap 45 roků se obnažuje. Musí být tak konkrétní. Nemluv o tom. Prostě ještě příště něco řeknu všadně. Uchyl, no. Obnažuje se a... A má, jako, nemá z toho dobrý pocit, prostě ho to štve, že to dělá, ale dělá to, má nějaké vnitřní nutkání. Aha. A tenhle chlap jde k tomu terapeutovi a zjistí, že ten vlastně prapůvod toho je někdy ve 3 nebo 4 letech, kdy se počurával, hlídala ho babička a ta mu vždycky hrozila, že nůžkama mu toho jeho malého pindíka prostě ustřihne. A ona mu to neudělala, ale on si vytvořil v sobě ten určitý blok a od té doby má furt pocit, že ho musí ukazovat, toho pindíka, že ho jakože má. Ty plastový trubičky byly něco lepší. Pokračuj. No a vlastně ten terapeut dojde k tady tomu, k tomu jádru toho problému, ten se vyruší a ten člověk už pak nemá potřebu tohle dělat. Já jsem sám jako absolvoval několik těch terapií a rozhodl jsem se, že i sám chci být terapeutem a chci to dělat dál. Co jsi měl za problémy, prosím tě? Ale to má jako úplně každý prostě. Já vím, mě zajímají ty tvoje teda zrovna. Ne, tak já jsem tam měl třeba, a to není jako moc vtipné, ale... To, mě, to už je jedno. Ne, tak já jsem tam měl třeba z porodu, nějak jako takové trauma, mini trauma, že vlastně já jsem se narodil asi o 3 týdny dřív, protože mamce mě vyvolávali, protože já nevím, to je taky docela argument, že prý potřebuji, já nevím, vymalovat a dělat okna, takže jí to vyvolají o 3 týdny dřív. A tam jsem zjistil, že vlastně, jak mě teda rodili a vyvolali to, ten porod, tak se ve mně vytvořily bloky typu nevybral jsem si to, nemůžu s tím nic udělat a tady tyhle věci. A zjistil jsem, že je hrozně zajímavé, jak se to pak v celém tom životě jako prolíná toho člověka. Pak chápu, proč jsi někde zmiňoval, že by si přál být gynekologem, teda když jsi byl menší, že jsi chtěl být gynekologem. No, to bylo docela 7. Jo, už tehdy jsi to takhle věděl, v 7. No a pak jsem ještě slyšel, že to mi poradil někdo z rodiny, že hrozně peněz mají správci konkurzní podstaty. Já jsem vůbec netušil, o co jde. Ano. Ale říkal jsem si, tak jestli mají jako hodně peněz, tak jo, tak to budu dělat. Vůbec jsem nevěděl absolutně, že o co se jedná. No ale pak mi to taky nějak přišlo. Já jsem chtěl být ještě mineralog a ultrazvuk jsem vždycky chtěl mít. Já jsem chtěl potom břichu jezdit a dívat se na ty mimina. Proč se tak díváš na mě? To ti bylo 19, asi ne? Ne, to mi bylo asi 9 už, no. V 9, no jo. To je ten člověk jako hodně napřed, to je třeba říci. Mě potom ještě zaujalo, ty jsi napsal krásnou písničku, která se jmenuje Superstar, která se potom hrála jako taková znělka, myslím, že v loni, když ta televizní soutěž běžela. Mě na tom sympatický, že ty jsi byl jakoby prohlídnout si ten terén. Dvakrát se Superstar zúčastnil. No. Dvakrát se dostal jak daleko? Já jsem byl v nějaké, já nevím, jestli to byla nějaká ta 100 nebo 60, prostě před semifinále, před tím, než lidi začali hlasovat. Počkej, tak tebe nepustili dál, řekli, že nemáš talent, takže to je úplně peklo. Takhle, jako, jestli to mám říct úplně přesně, jak to bylo, tak já jsem vlastně v těch Superstar byl na černo. Já jsem totiž už v tu dobu byl pod agenturou, pod RGM agenturou a to byl prostě náš jako tah takový, jako, že tam prostě půjdu, že tam trošku provařím jako ksicht. Takže mi vlastně o nic nešlo. Oni mě tam vyhazovali a teď mě třeba ten Paolo Habera, víš, jako... Ano, tak ten mě vykopil, jakože nechoď už a to, nemáš na to, nie je to dobré. A tak já jsem šel a oni strašně chtěli ty emoce, ať brečím to. A já jsem šel, že mi to bylo fakt jako úplně jsem to měl v paži jako docela. A oni se mi byli úplně nešťastní, protože oni samozřejmě chtějí ten brekot a ten řev a ty nadávky na ty poroce a toho se nedočkali, no. Tak. Počkej, ty jsi vymetl snad úplně všechny soutěže, co tady existují. Dvakrát Superstar, Talent Money, no, X-Factor. Já jsem byl snad úplně všude, kromě hlasu. Kromě Stardance? No, tam mi to nedopadlo asi. Tak taky nedopadlo. Ale... No, a na základě toho jsi potom dostal teda smlouvu a vydal si desku. Potom se tě vyhodili ze všech talentových soutěží, tak nějaká gramofirma zjistila, že máš talent. Jo, to nevím. Nebo aspoň vytrvalost. Ano, to si myslím spíš, abych s tím talentem byl opatrný. A vlastně já jsem se pak dostal k další agentuře a tam už jsem vydal první single a už to tak nějak začalo jako pod tím pseudonymem Voxel a už to nějak jako frčilo dál. No. No a ty máš písničku krásnou Hitmaker, možná na ní dojde, těžko říct, kde popisuješ, jak si stojí česká pop music nebo show business.
Mně někdo řekl, že já v tom českém popovém rybníčku jsem až po gule a přesto si z něho dělám srandu, jako tak o tom vlastně ten song je. A to se smí? Jo, tak jako ty pravidla určuje ten, kdo to tvoří, že jo. Tak. Takže jsi vyzkoušel všechny možný styly, teď jsi zjistil, že s tou kytarou to asi půjde nejdál. Jo, jo. Navíc jezdíš pro všechny případy s Adamem Mešíkem, že jo, takže lidi choděj. No to my jsme jeli jedno turné, tam jsme se snažili jako oslovit to mladé publikum, to se myslím, že podařilo, ale zažil jsem tam pár momentů, kdy ti lidi třeba hřvali, nebo ty holčičky hřvali až tak brutálně moc, že já jsem se třeba absolutně neslyšel na tom pódiu. A říkal jsem si, jestli jako tohle je úplně to, co chci dělat, a pak jsem si říkal, že ne. Ano. Samozřejmě jsem rád, že jsme je oslovili, ty lidi, ale říkal jsem si, že bych chtěl začít cílit trošku na starší publikum a myslím si, že ta akustická cesta k tomu více jako táhne a více to funguje, no, pro ty starší aj. Mm-hmm. Já jsem taky někde našel, tomu jsem nepochopil, že ty dělíš svoji kariéru na předkloboukovou, kloboukovou a pokloboukovou. Slyšel jsem různá rozdělení kariéry, před úspěchem, po úspěchu, ale předklobouková? No, tak to vlastně ta předklobouková, tak to je vlastně... Teď je asi klobouková. Teď je, ano. Bystrý kluk. Ano. Ta vlastně předklobouková byla právě ta, jak jsem říkal, jak jsem hrál ty diskotéky a dělal jsem mi trošku jinou hudbu, takovou jako více elektropopovou a takhle. A ta klobouková, to je ta jako akustická, by se dalo říct. A až sundáš klobouk? Tak to ani nechci vidět, co budem tvořit. Jako. Ne, ono už ti to moc nezbývá, že? Protože v punkové éře tam si nějak skončil na policajtech jednou, si pamatuju. No, taky. A to se stalo tak jako... To se stalo v době, kdy já jsem měl pocit, že se jako musím furt někde jako ukazovat a takhle a lozit na nějaké takové ty VIP akce a tady ty příšernosti. No a já jsem prostě, abych to tam zvládl, abych tam se mohl dívat na ty ksichty, tak jsem se tam vždycky jako nalil trošku. Že kdo tam chodil? No takový ti Summerové a takový ti, jak on říká, suprátky lidičky, tam vždycky s brýlema černýma. No a pak jsem zjistil, že to tam nezvládám, tak jsem to vždycky do sebe klopil, no a pak jsem skončil tak, že jsem si prostě nabil čelo, zlomil nos a pak mě taxikář obral o několik tisíc a pak jsem ještě skončil na policajtech, no, takže to bylo... Počkej, během jednoho večera všechno? To všechno v jeden večer. Dobrý večírek, no. Dobrý večírek. Jo. A jak jsi rozbil hlavu, nos? To já jsem nějak, nevím, jak se to stalo, jsem byl, myslím, že na záchodě a nějak jsem zavrávoral a... Vím, že jsem se bouchl o to umyvadlo, to jsem si rozbil hlavu a pak jsem spadl na zem a to jsem si zlomil nos, takže to bylo takové. A s tím si vyšel do taxiku? S tím jsem šel do taxiku s tou rozbitou hlavou, jak mi tady měl ten čurek krve zaschlý, jsem tady tak měl. A ten pak se mnou jel, já jsem mu to tam trošku poblil. No počkej, tak on tě nevokrát, on no, si vzal, co no, mu to patřilo si, na... To si vzal, ale vzal si asi pětinásobek toho, co si má vzít, no. Ne, tam je ta pokuta psaná je na 5000, ne, v taxiku za znečištění vozu, tak jestli tam přijdeš a sáhá z tebe krev a pak tam nablíješ, tak to je docela za 5000. No ona byla na 2, já jsem si to pak zjišťoval a já jsem prostě měl asi za 8 nebo kolik. Nevím jak vy, ale já mám pocit, že se bavím s člověkem, který je tak asi 70, prožil hodně tvrdý rokový období, srovnatelný s Rolling Stones nebo něco podobného. Tobě je 22, jestli se nemýlím. No, 22. To si všechno stihnul do 22. No, ještě dítě a je to v pohodě. K tomu se chci dostat. Ty prý už máš dítě. Ano. Takhle, já jsem se dočetl, a to se mi strašně líbilo, že co se týče holky, jo, tvé přítelkyně, že důležité je, aby byla jiná čímkoliv, když mě dokáže překvapit. I nemile. To se stalo, jsem pochopil. Ne, to prostě jsou... Prostě přišla, říká, v oxlíku čekáš dítě. Čekáš malého oxlíka, no. No, tak... To je hodně nemilé překvapení. A ne, tak já jsem byl šťastný, protože já jsem vždycky tak tomu nějak jako tíhnul, k tomu, že chci, baby, ano. Malé. A jako ta první půl hodina, jak jsem se to dozvěděl, tak to bylo docela hukot, protože to člověku se samozřejmě úplně převrátí všechny ty jeho jako priority a to, jak jako na čem lpí a co chce dokázat. Ale pak jsem to přijal, protože tam jako jsou dvě možnosti. Buď člověk se trápí pořád s tím, anebo to přijme. Tak já jsem se rozhodl, že to přijmu. Přijal jsem to a už tady máme Bobanka, Venoša malého a je to super. Malý Venoš to je. Venoš, no. Malý voxlík, voxlík. Malý voxlík a je to úplně super, no. Sice jako nejsem moc vyspaný, protože každé dvě hodiny, že? Řve, kaká, prťka, blinka, všechno naraz. Ale to, ale je to boží, jako já si to hrozně užívám. To chápu. Prosím, ale ty do toho koncertuješ, ne? Není to trošku komplikace takhle pro rozjíždějící se kariéru hudební? Ne, určitě ne. Jako kdybych to tak bral, kdybych to vnímal jako komplikaci, tak určitě to tak prostě bude. Ale tak s ní nejseš, jo? Prosím? Tak s ní nejseš. No, to za prvé. Ale prostě já jsem říkal, že to zkombinuju a že to zvládnu a že nám jako hrozně podporuje. A i teďka třeba ona totiž taky zpívá ne jako nějak jako veřejně, ale zpívá hrozně hezky, tak i třeba spolu budeme teďka natáčet písničku jako duet.
A já jsem si říkal, že to prostě propojím, protože mi vždycky říkali takové ty chytré rady těch manažerů, jako hlavně nezmiňuj, že máš někde holku, jako to ne, to vůbec nefunguje. A já jsem si říkal, že prostě jim na to jako z vysoka kašlu, ano, a že prostě se budu jako prezentovat tak, jak to mám a tak, jaký jsem. Myslím tě, a co na to faninky? Já jsem jako úplně v pohodě, oni nám právě na koncerty nosí dárky a... Jo, pro malýho voxlíka. Plínečky, no, tak. Plínečky tě nosí? Ne, to ještě ne, ale tak kdyby chtěli, tak můžou, jako, já budu hodně rád. To tomu říkám celkem konec teda populární hudby. Dřív se holky házeli kalhotky, dneska házejí... Teď budou plíny házet, no. Plíny? Tak dokud nejsou použitý, jako tak... Tak je to v pohodě. Ty plíny. Prosím tě, a co tě čeká teda? Teď letos si vydal desku All Boom, mimochodem proč All Boom? Já nevím, mi to přišlo, že by to tak jako mohlo být. Ne, tak vlastně já to jsem... To je promyšlený teda od toho psychoterapeuta, to odpověď teda jako... Ne, bylo to tak, že já jsem vlastně dřív nahrával ty písničky v takové té pseudo-angličtině, jak jsme hráli s tou kapelou, tak nám vlastně bylo úplně jedno, jestli to dává smysl, ne, protože jsme si říkali hlavně, ať to zní anglicky a budeme to tam sázet ty slova prostě. A říkal jsem si, že to album vlastně by mohl být odkaz na tohle, protože album je samozřejmě anglické spojení, které nedává až takový jako význam. Jo, tak to jsi mě uklidnil, mi to právě nedávalo vůbec smysl. No, a právě proto, a tím jsem chtěl vlastně odkázat na ty svoje začátky, kdy jsme zpívali anglicky a vůbec to nedávalo smysl. Jak ti říkají rodiče, nebo už jsi zvykli na voxla? Vašík přišel domů a říká, od dneška jsem voxl. Ne, tak tam jsem Vajda, Venoš, Vašík, prostě tam. Tam to zůstává furt stejné, no. Ale třeba někteří kamarádi se jako přetaktovali a voxel normálně funguje. No to teda, ale já jsem měl strach ti říkat voxle, protože ono to zní strašně víc, co tam, když zaškobrtneš jazykem, tak jsi u toho ušatýho zvířete. Velmi snadno. Jo, stává se. A faninky? Ty, co si neodradil svým rodičovstvím, ti říkají jak? Voxlíku? Voxí. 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 Voxlí. Voxíčku. A nebo voxlí. Voxlindo. No. Voxlindo. No to ne, to už trošku přepálené. Přísahám, že jsem viděl normálně dva komenty, kde to bylo. Voxindo, jestli můžu, rozmývat. Bývaly ty přezdívky v tom rock'n'rollu teda zajímavější, myslím, ale proti gustu. Ty jsi natočil videoklip, jsem koukal, kde jsi za den najezdil 1000 kilometrů. No, to muselo být docela namáhavý, ne? To bylo hodně namáhavé, to jako vypadá... To jsi asi netočil v Čechách, vej? To jako by asi úplně nešlo, jako vydala, že bychom furt jezdili dokola, ale to jsme točili asi v osmi státech po Evropě, a to je k písničce Trip, a právě jsme vyrazili s kameramanem, s mojí přítelkyní a s kamarádem a otcem, a ten nás vozil, my jsme točili a bylo to úplně skvělé, jako to bylo jedno z nejpříjemnějších natáčení, když teda ještě tomu přidám to poslední k písničce V naší ulici, to bylo v přírodě. Na jeden záběr jsme točili a to bylo taky super. Takže jako já to mám jako hrozně rád, když je to venku, když je to v přírodě, když... Já nemám moc rád ty ateliérové věci, protože tam je to hodně, že člověk musí jako to nějak hrát a není to úplně moje gusto. No. Oni mají docela zhlídnutí, že jo? Pravděpodobně, jelikož v České republice užívá internet asi 1,5 milionu lidí a ty tvoje klipy viděli asi 3 miliony lidí, tak to znamená, že každý, kdo má internet, to viděl minimálně dvakrát. Já to nevím. Ale jo, jako to mi... Včetně to... všech psychiatrických léčeben, ano. to mi dělá hrozně velkou radost, protože to pak člověka nabíjí k tomu, aby dělal další ty věci, že jo. A samozřejmě chystám teďka další videoklip. Bude to videoklip na tu písničku, jak jsem říkal, kterou připravil s tou mojí přítelkyní, ten duet. A chtěl bych do toho nějak zapojit ještě lidi, ale ještě nemám to úplně vymyšlené, že bych chtěl, aby se jako na to mohli podílet i lidi a mohli posílat svoje videa, aby jsme to tak nějak jako spláceli všechno dohromady a byli jsme tam všetci. Aby to za tebe natočili. Tak, ušetříme, nie je problém. Love nejsou důležitý. Voxinda!